Dobrý den, já vás moc vítám u mého dnešního videa a dnes to bude přehled za měsíc leden. Ono je 1. března, takže ještě je tady ten malý skluz, ale doufám, že v únoru už to zvládnu, že ten přehled bude v březnu. Takže za leden jsem přečetla 20 knížek a poslouchala 2 audioknihy. Určitě tady nemusím vysvětlovat, že nemám víc času než ostatní na čtení, ale že čtu na úkor spánku, to už jsem několikrát říkala. Stejně se pořád vyskytují nějaké poznámky, chtěla bych mít tolik času a podobně. Ale já mám úplně normálně svoji práci a starám se domácnost za prostě běžné koníčky, tak jak ostatní, akorát prostě méně spím. Bohužel nespavost není vůbec skvělá věc, ale když už nemůžu spát, tak prostě čtu. A opravdu čtu do 1 do 2 v noci. Ráno jsou hore už třeba v 6 a když nemám službu, mám třeba noční nebo tak, tak jsou zase. Nemusím pořád jako něco dělat. Máme všichni čas na odpočinek a na tu četbu, ale každý si se svým časem nakládáme podle toho, jak sami uznáme za vhodné. Ale už ke knížkám. V lednu jsem začala první knížkou Dívky od svaté Magdalény. Já už jsem o těchto knížkách mluvila v jednotlivých videích, takže nevím, jestli to mám více rozebírat, ale tady toto byl příběh dívek, které jejich rodiče poslali již v 16 letech do domu propadlé ženy, přitom oni se nijak zvlášť neprovinili, jenom se třeba líbili mužům nebo podobně. A tento dům měl být jakože klášter, který vedli jeptišky, ale tady dívky musely tvrdě pracovat, bylo s nimi tvrdě zacházeno, byly ponižovány a vlastně výsledkem bylo úplné zničení sebevědomí. A je to podle opravdu skutečných událostí. Tady tyto domy opravdu existovaly, říkalo se jim prádelny, protože oni tam vlastně prali prádlo, žehlili a podobně asi v nějaké hotely nebo různé takové instituce. A tady tyto prádelny, ty ještě byly v provozu v 90. letech minulého století. Takže v roce 1990. Což mě naprosto šokovalo. To téma je zde opravdu velice silné. Knížka je moc dobře napsaná, odehrává se to v Irsku v roce 1960 nebo tak nějak. A jako ano, ukazuje to jakože odvrácenou stranu církve a ve skutečnosti ono toto nikoho ani nepobuřovalo v těch letech nebo v těch zemích, kde to bylo, protože prostě oni, ty ženy, byly opravdu považované jako za nějaké prostitutky, lehké ženy a jakože si to zaslouží. Nádherná knížka, doporučuji. Další knížka, Dokonalá. Pěkný psychotriller, je to od autorky, která napsala Spálenou oblohu. Mně se Spálená obloha příliš nelíbila, Dokonalá se mi líbila víc. Tady je hlavní hrdinka, velice nadaná klavíristka, ale bohužel v minulosti se jí povedlo, že spáchala nebo zavinila tragédii, odpíkala si trest, znovu se chce vrátit do života, ale v den, kdy měla mít hlavní koncert a začít svoji novou kariéru, nový život, zemře nebo je zavražděna její matka. Začne vyšetřování a odhalí se spousta zajímavých, překvapujících věcí. Je to psychotriller, líbila se mi ta knížka. Kdo má rád, já si myslím, tak psychotrillery, že by se mohla líbit.
Noc v Central Parku, velice pěkná knížka. Autor píše velice překvapivé knížky, je plná akce a napětí. Začíná tím, že mladá pařížská policistka a Gabriel, americký jazzový pianista, se spolu probudí na lavice v Central Parku a jsou připoutáni k sobě pouty. A nemají nic, peníze, mobil, nic a teď se s tím musí nějak srovnat, nějak vyřešit situaci. No opravdu, knížka je plná zvratů, konec je šokující a překvapivý, jak to autor umí. Můžu klidně doporučit, je pěkná. Psí poslání. No to všichni asi známe, o tom se mluví pořád. Knížka se mě moc líbila, byla jsem dojatá, měla jsem místy, jsem opravdu pro slzy neviděla. Já jsem viděla i film, a samozřejmě ten film je jak kdyby jenom část knížky. A tady je to daleko propracovanější, je tam těch psích životů více. Je to moc pěkná knížka. Psí cesta. To je pokračování knížky Psí poslání. Je to opět příběh psího hrdiny. Je trošku jinak pojatá. V této knížce se pejsek při převtělování, nebo při každém dalším narození vrací ke stejné jako paní své, jo? Ke své holčičce, která by jako v jeho prvním životě potom dospívá a pak je dospělá. Je taky pěkná, ale psí poslání se mi líbilo víc. Až budu bez tebe. Příběh je o lásce a velkém tajemství. No, ta knížka mě vůbec se nějak nelíbila. Já si musí knížky o lásce nemám ráda. Podle mě tato knížka zpracovává mnohokrát zpracované téma. A je určitě toto téma v jiných knížkách zpracováno lépe. Hořící stromy. Autorku já mám hodně ráda. Přečetla jsem její jednu celou sérii, ta se mi líbila. Ale bohužel Hořící stromy mě zklamaly. Knížka má příběh, kde před 10 lety se v městečku ztratí 3 lidé, 2 ženy a Lukas. Lukas ale se vrátí, ale zapomene nebo ztratí paměť, co se vlastně stalo, neví. Po 10 letech se vrací do městečka a s otcem jedné ze ztracených dívek začnou pátrat a snaží se zjistit, co se stalo a proč. Tato knížka se snaží být trošičku řízlá, kdyby duchařinou, snaží se nás postrašit, ale mě to bohužel nijak se zvlášť nedotklo. Mně přišla knížka poměrně nudná, ta zápletka hodně nepravděpodobná. A motiv taky hodně překombinovaný, nelíbila se mě. Amazonky na přelomu věku. Krásná oválka, knížku jsem vyhrála. Asi bych si ji nepořídila. Této knížce Diana Průšová používá zvláštní až archaický jazyk, jakože asi ty Amazonky nám tím chtěla přiblížit, ale já jsem od té knížky teda čekala víc než jenom boje a taktiku. Mně se nelíbila, nevyvolala by mě žádné emoce, hodně jsem se u té knížky nudila, omlouvám se, ale nelíbila se mě. Motýlí dům. Příběh začíná tím, že ve skleníku je brutálně zavražděn starý muž. V tomto skleníku jsou chovaní motýly, tak proto motýlí dům. Vyšetřování nás zavede až do Jeruzaléma, do minulosti. A je to velice dobře napsaný severský
krimičky, krimi thriller, jo. Líbila se mi knížka hodně. Šla do hloubky, vyšetřování je tu velice pěkně popsané, moc se mi líbila. Nejlepší pro všechny je to nová knížka Petry Soukupové. Já už jsem předtím četla něco od ní, ale tato knížka se mi líbila nejvíc. Je to příběh, který popisuje rok života desetiletého Viktora, jeho maminky Hany a babičky Evy. Tady v této knížce se střídají úseky, kdy to vypráví se z pohledu Viktora nebo z pohledu Hany nebo Evy. Je to dobře napsané, dobře se to čte, zajímavá myšlenka, asi se toto tak může dít. A jediné, co mě na knížce hodně vadilo, že se tady nepoužívají uvozovky, protože někdy jsem přemýšlela, jestli to někdo někomu říká, nebo si to jenom myslí. Takže já nevím, já ty uvozovky, já jich tam mám ráda v těch knížkách. Takže další knížka, Ty vyber, kdo přežije. Tento příběh je postavený na dokonalém světě, který se jmenuje Eden a je řízený inteligentním algoritmem Teď. Ten se tak jmenuje. Jo? Tady mají spořádaní obyvatelé všechno, mají zdraví, práci, sex, jo? Jako jídlo, všechno, ale jsou to jenom vybraní lidé. Jako. A je to vlastně jak kdyby elita. No a teď se v té knížce zjistí, že takováto všemohoucnost, takový výběr asi nemusí být zrovna nejlepší. Teď je taky dobře poznat, jak žijí lidé, kteří vybráni nebyli. Tato knížka je ale hodně vědecko-fantastické, je zde hodně sci-fi pojmů, na kterýma jsem musela hodně uvažovat. Řekla bych, že knížka je určená spíš pro muže. Myslím si, že pro ženy je to docela problém to přečíst, takže za mě by mohla být jinak zpracovaná. Já sci-fi mám ráda, ale pro mě nebyla úplně, pro mě byla moc sci-fi. Asi tak. Jako zvěř, to je další díl z thrilleru, vlastně od Motýlího domu, tak tady vyšetřují stejní vyšetřovatelé. Příběh začíná nalezením mrtvého učitele, který je probodaný šípy a vypadá to jako mučednická smrt. Postupně se najdou ještě další lidé, takto, kteří zemřeli podobnou mučednickou smrtí a začíná vyšetřování. Otázka je, proč mučednická smrt? Já nevím, zrovna ten Motýlí dům se mě líbil hodně a tato knížka už se mě tak nelíbila. Za prvé tady ty motivy a to, co vlastně ti mrtví měli jako minulost, mě to moc nepřipadlo věrohodné. Je to docela trochu politicky zamotané, je do toho zamotané vlastně NDR a já jsem tomu moc nevěřila. Opravdu by mě zajímalo, kdo to četl, jestli jako tomu, co té knižce já to nemůžu říct, co se tam odehrávalo v té minulosti, jestli tomu jako lze věřit. Je to teda opravdu zvláštní. Takže tato knížka mě proti minulému dílu zklamala. Purpurové doteky. Tato knížka se mně líbila. Je od české autorky, která už jsem četla Poháry touhy. A tady v této knížce se Karin stane náhodnou svědkyní brutální vraždy. Ale po tomto zážitku se ocne v nemocnici a ztratí paměť. Bohužel, jak to v našich nemocnicích bývá, tak když se z toho nejhoršího dostane, tak se musí vrátit do normálního běžného života i s tím, že si nic nepamatuje. Takže paměť se jí nevrací a ten zabiják řádí dál. Není odhalený a otázka je, jestli Karin není v nebezpečí.
Mně se knížka hodně líbila, je to erotický thriller, já už jsem to tu několikrát říkala, erotické scény v této knížce podle mě vůbec nejsou nijak důležité pro děj, takže jako maximálně, jakože někdo s někým a něco se stane, takže já jako jsem několikrát nějaké ty erotické scény přeskočila, ale jinak hlavní zápletka a ten děj se mi líbil hodně. Další knížka, Nesmírný. Tady tato knížka je šestý případ z oddělení Q a po minulé knížce Marko, která mě zklamala, tak tato knížka je opět skvělá. Tato opravdu stojí za přečtení, vrátila se zpátky na úroveň, jak byly ty knížky předchozí. Tady v této knížce je zápletka, že se vyšetřuje 17 let stará vražda dívky, která jednoho dne zmizela ze školy. Opět to vyšetřování má šilenc, je vtipné a opravdu záživné. Takže ještě tady v této knižce se zrovna to vyšetřování točí kolem sekty. Je to opravdu dobré. Mně se moc líbila. Další knižku tu mám, Guta z Bobnu. Je to historická knížka od Anny Beatrix Bartové. Je to vlastně, autorkou je Sabinka z kavárny Unely a je to moc dobře napsaná knížka. Já historické knížky nečtu skoro vůbec, hrozně moc jsem se jí bála, ale mně se teda líbila moc. Ta knížka je velice čtivá, má spát, celou dobu vás nenechá vydechnout. Na to, že je historická, já nevím, kolik je na tom pravdy nebo ne, to jsem si nezjišťovala, ale hrozně moc se mně líbilo, jakže to bylo taková, jakože skoro pohádka, moc se to povedlo, moc čtivá, jako opravdu Sabinky je škoda, já bych si moc přála, aby psala víc. A já jsem vlastně hned po této knížce dostala od ní její rozpracovanou knihu, která ještě není vydaná. Jmenuje se to Prokletí Schwarzovy vily, která byla úplně na jiné, není historická, je ze současnosti. V českém prostředí je to trochu duchařina a hrozně moc se mě líbila. Prokletí Schwarzovy vily, moc se těším, až vyjde a určitě, i když už jsem ji teď četla, tak si ji koupím. Já moc chci knížky od Anny Beatrix Bartové, neboli Sabinky, protože ona píše úžasně a je škoda, že nepíše víc a nevydává. Já vím, že je to těžké začat u nás něco vydávat a noví autoři to mají moc těžké, ale ona je opravdu dobrá. Poslední rituál. Je to první díl ze série Právničky Tory od Irsy. Je to hodně dobré. Je to vlastně, zde se zjišťuje, jak zemřel jeden student, který se zajímal o čarodějnictví a hodně se ta linka čarodějnictví tady rozvádí. Moc se mně to líbilo, je to typický styl Irsy a budu číst, nebo mám tady další knížky, teď jsem potom jsem četla všechny knížky, které po tomto dílu vyšly. Takže další knížka je Mrazivé světlo, taky od Irsy. Opět advokátka Tora, tentokrát jde o nějaké pozemky, nějaký hotel a tam jakoby straší, takže opět se jde do minulosti a zjišťuje se, co se stalo. Irsa píše takovým stejným podobným stylem, není to úplně stejné jak nějaké ostatní thrillery nebo krimi thrillery, ona má svůj styl, takový napůl řízlý tou duchařinou trošičku a pod většinou se to tam tak nějak šikovně všechno vysvětlí. Žhavý hrob, další knížka od Irsy, já jsem to brala po sobě, je to vlastně třetí díl od
o advokátce, zase je to moc pěkné. Táto měla napětí, aby řekla ten žhavý hrob, že se mi líbil ještě víc. Vlastně tady se našly nějaké těla, které byly schované pod vrstvou popela po erupci sopky. Archeologové je odhalí a řeší se zase staré vraždy před lety, které se odehrávaly. A zase advokátka Tóra tady vystupuje. Potom další je led v žilách, to je čtvrtý případ advokátky Tóry. Tady toto se odehrává v Grónsku, opět velmi ledové, moc se mě to líbí. A komu se prostě líbí série o advokáce Tóře a má rád Irsu, tak se mu budou líbit asi všechny ty knížky. Mně chybí už přečíst jenom jedna z té série a vlastně budu mít veškeré knížky od Irsy přečtené. Takže to byla 20. knížka v lednu přečtená a mám tu ještě dvě audioknihy. První byla Mrtvý klíč. Ona byla hodně chválená, tak jsem si ji poslouchala. Není špatná, ale zase není tak úplná bomba. Odehrávají se tu dvě časové linky 1978 a 1998 a odehrává se to v Bance. Jde o vlastně různé ty schránky v Bance bezpečnostní a je to trošku pomalejší, je to dost dlouhavé, ale není to špatné. 40 dní pěšky do Jeruzaléma. Audiokniha velice pěkně namluvená, moc se mně líbilo. Je tady vlastně Turecko a Izrael. U knížky jsem se zasmála. Líbilo se mně, jak se popisuje mentalita lidí v Turecku i v Izraeli. Já jsem byla v obou zemích, takže se s autorem můžu ztotožnit, když já jsem tam byla s cestovkou a on pochodoval pěšky. Trochu mu závidím, ale na takové akce já už nemám ani věk, ani možná pohlaví. Takže to je vlastně, tam by žena nemohla jít pěšky. Určitě ne sama, ale já bych to ani fyzicky nezvládla. Takže to byly knížky za leden, já vám moc děkuji za pozornost. 20 knížek, si myslím, kdo mě zná, tomu to nepřijde až tak divné. Za únor jich bude trochu méně, protože všichni víte, že jsem měla hodně jiných starostí, u kterých se ani nedalo moc číst. Takže leden byl ještě fajn. Myslím si, že jsem měla štěstí na hodně dobré knížky, takže já jsem spokojená. A jestli jste vy něco z toho četli, nebo nečetli, nebo máte jiný názor, já jsem vždycky ráda, vždycky to tu říkám za každý jako komentář. Takže vám přeji krásné dny, doufám, že už se nám oteplí, už začíná březen. Pro mě je to taková naděje. Takže já se s vámi loučím a děkuji za pozornost. Naschledanou.